Na závěr vám ukážeme jeden rekord, který se týká branek bodů vteřin. Kolega Stanislav Bartušek je v těchto dnech v Pákistánu s expedicí horolezců vedenou Radkem Jarošem, která se pokusí vylézt na 2 8000. Standa se v průběhu pokusí o vstupy z co největších nadmořských výšek a hned ten první, dnešní, je rekordní. Z 5000 metrů nad mořem se do branek ještě nikdo nepřihlásil. Dobrý den, z výšky téměř 5100 metrů nad mořem. Tady je nálada velmi dobrá, i když to počasí není úplně nejlepší. Pokud by bylo lepší, tak byste za mnou viděli 8000 Gašerbrum 1. Je tam také někde ještě Gašerbrum 2, tedy jsou to dva cíle naší expedice. Podstatné je, a zajímavé je, to není tak podstatné, že nedaleko od nás, doslova co by kamenem dohodil, je jedna z nejvýše položených armádních vojenských jednotek pákistánské armády. Možná by bylo dobré se tam podívat, pokusím se zaimprovizovat a tím směrem se tam a ten tábor. A když už teda improvizuji s kamerou, tak tady za mnou můžete vidět, jak člen expedice Martin Haulena projednává důležité věci pro nás, tedy potraviny s naším kuchařem Ibrahimem. Na druhé straně zase Libor Uher a Petr Mašek ještě vybalují materiál. Pro branky body vteřiny a ČT4 Stanislav Bartušek, Karakoram.